Vážení přátelé, jsme u Vátepusu, jsme byli po materách, je nakoupený. Kolega čekal venku už hodinu, protože jsme byli, už závody byly dole, co můžeme dělat? Nic. A přepínáme, jedeme do Citova, tam to doděláme a potom někdo mi furt prozváněl, ale na kameře se mi to objevilo. Nějaká paní, někdo jí dal čísla a ona neumí napsat SMSky, má ucpaný záchod z kanalizace, by to chtěla vyčistit. Teď uděláme sprcháč, doděláme a nasadíme, baterku zapojíme a zasilikonujeme a je to. Blikala a bočoval do nemocnice. Kávičku. Thank you.
ty vole, ty jedeš. No až jo. Kuj vedro dneska zrovna, ty vole. Jehči dneska vedro. No, pochýdáme. Co? Nepuštějte. Jsem tam věl. Zásoby jsou doplněný. Jo, jaký? Všechny. Co myslíš? Nemůžeš, že jsem jim udělal. Myslíš brambory? Takže. Podali se mi objevalo číslo. Co se ti objevilo? Číslo tady, víš? To někdo volal, jo? Co? Klub mě do prozvání, pohod. No a co? No. Kdo to byl, nebo co? Pane, má uspaný záchod, víš? Číslo jí dal Jukl. Napište mi SMS-ku v ulici a číslo baráku. Já neumím psát SMS-ky, musím dostavit. Má blbý, jo? Já.
nebo ne?
přátelé, jsme tady u pána. Je tady, no. A tak se mějte, budeme vytvářet hodnoty. Tak ahoj.